Ano, ovšem, řekl tiše. Harry Potter, naše nová celebrita. Draco Malfoy a jeho přítelíčkové Krabbe a Goyle si zakryli ústa dlaněmi a vyhněli se. Snape vyvolal poslední jméno a pak se rozhlédl po očích. Oči měl stejně černé jako Hagrid, nebylo v nich však vůbec nic z obrovy srdečnosti. Byly studené a prázdné a když jste v nich pohlédli, museli jste myslet na temné tunely. Vaším úkolem zde je zvládnout náročnou vědu a přesné umění přípravy lektvaru, začal. Spíš jen šeptal, než mluvil. Studenti však slyšeli každé slovo, stejně jako profesorka McGonagallová si i Snape dovedl bez námahy udržet ve třídě ticho. Jelikož se to obvykle obejde bez pošitilého mávání hůlkou, leckdo z vás stěží uvěří, že i to jsou kouzla na čáru.